Volvo, oficiální dopravce zimní olympiády 1994. Dobrý sobotní večer. Určitě jste zvyklí v sobotu na chvíli napětí, na nějakou tu kriminálku, na detektivku, na psychologický thriller. Prostě dneska se to bude odehrávat i ve sportu, věřte mi, protože se budeme dívat v olympijském studiu na hokej. Česká republika Slovensko bude se hrát o 5. místo v Lillehammeru, takže napětí určitě bude mírou vrchovatou naplněno. Já tady nejsem sám ve studiu, vítám našeho hosta už po druhé vlastně, protože my jsme spolu hokejový turnaj začínal pana Bubníka. My jsme tady seděli při utkání Česká republika Finsko a toto nezačalo dobře a teď naši účast uzavíráme. Takže určitě se nemůžu nezeptat, jestli jste to čekal, že budeme hrát o 5. místo. No, určitě jsem to nečekal. Já jsem typoval, že se setkáme jako Česká republika se Slovákama, ale počítal jsem minimálně o medaili. Nechtěl jsem říct o tu nejlepší medaili, no, ale bohužel asi na to nemáme, takže dneska hrajeme vlastně už jenom ani ne o tu bramborovou, ale už hrajeme o tu další, no, ale myslím si, že ten hokej bude výborný, protože je to vlastně utkání, kde o něco jde o prestiž, kdo je lepší. My se postupem času ještě dostaneme k tomu, že vy jste vlastně znalec slovenského hokeje, ale protože teď už vidím, že hráči jsou na ledě, tak předávám slovo Jirkovi Lipovi a Robertovi Zárubovi. My vás srdečně zdravíme z jeskyní haly v Jeviku, která se stala osudem českého týmu na poslední zápasy hokejového turnaje. Sledujeme naši sestavu, tak pojďme rychle na ní. V brance první překvapení chytat bude Roman Turek, první obrana Kadlec Weber, druhá Ščerban Staviania a třetí Vykoukal Vopat. První tři útoky zhruba tak, jak jsme dohrávali proti Spojeným státům americkým. Janecký, Kučera, Doležal, Sršeň, Horák, Kašťák, Žemlička, Hrbek, Geffert, připraveni Ťoupal a Alinč. V naší výpravě tedy už chybějí tři zranění hráči. Miloslav Hořava s poraněným kolenem odcestoval domů. Neustále se tady vedou debaty, jestli měl nějaké rozepře s vedením našeho týmu nebo ne. Těžko zatím tuhle situaci nějak posuzovat. Mimochodem tady je trojice rozhodčích. Jako hlavní povede toto utkání Petr Slapke. Tohle je trenér Slovenska Julius Šupler. Vraťme se ke zraněným. Po Miloslavu Hořavovi a jeho poraněném kolenu musíme přidat také zlomenou záprstní kůstku Tomáše Kapusty, ten už je také pryč olympijského dění. Ještě je tu Martin Hosták, ten má také poraněné kolení vazy a sedí dnes alespoň na tribuně. A dnes není ani na střídačce Petr Bříza, který nechtěl už riskovat s poraněným kolenem další zatížení před těžkým programem v německé lize, takže v naší brance dnes Roman Turek. Roberte, já ti ještě na chvíličku skočím do řeči, my jsme pospíchali z Prahy, tak já ještě tímto prostřednictvím vyhlásím naši diváckou soutěž. Samozřejmě o olympijské tričko, tipujeme na výsledek utkání do 10. minuty. No a můžete volat na čísla 6113-4569 a 6113-5037. Děkuju režii a teď už máte slovo. Začíná tedy první historické oficiální utkání mezi Českou a Slovenskou republikou v ledním hokeji. Naši hrají v červených dresech, Slováci v bílých. Slovensko ponechalo úplně stejnou sestavu, ve které hraje celý turnaj. V brance je Eduard Hartmann, první obraná dvojice Bača Marcinko a v útoku Pálfy, Petr Šťastný a Josef Daňo.
Naši první obranou dvojici tvoří Kadlec s Webrem. Kolikrát se spousta hráčů z obou týmů setkala, ať už v klubech bývalé federální hokejové lize, ve federální reprezentaci. Bude to dnes velmi zajímavá konfrontace a zápas opravdu velmi prestižní. Tak to tady cítíme nejenom my, i samotní hráči a dokonce i okolí pochopilo, oč tu dnes běží, nejen o páté místo v olympijském turnaji. Na ledě je naše druhá pětka, budeme dnes také hrát na tři kompletní pětky, jak už jsem říkal, takže v tom se Slovákům vyrovnáváme. Druhá obrana, Vykoukal, Vopat, v útoku Hrbek, Žemlička a Geffert. Jiří Vykoukal. Slovensko nechalo hodně dlouho na ledě svůj první útok, který vede Petr Šťastný. I pro něj je to historický zápas. Velká výzva. Teď už ale vystřídal a na ledě třetí slovenský útok a také třetí náš český útok. Tršeň, Horák, Kašťák po zranění kapusty. A první šance Kašťák. Nedostal se přes obranu Slovenska k tvrdší střele. Ale za minutu a 28 sekund to byla první nadějná situace před brankou Eduarda Hartmana. Medřík a Sekeráš obraně Slováků, útok Kolník, Haščák, Konček, Oto Haščák, proti němu Ščerban, ještě Kolník. Souboj se Ščerbanem, stále Kolník a tam byl Oto Haščák. V dobré pozici Medřík. Staviania, Ščerban nachází Jirku Kučeru, ale tomu sebral puk Haščák. Kolník nahazuje za Romana Turka, tady je Weber, Kadlec, odzbrojil ho Hosák a prohráváme 1-0, gól dal Šatan, nejlepší střelec olympijského turnaje. Poprvé se dostal na led a hned dal gól za 2 minuty a 21 sekund. To byl vůbec první dotek, jestli jsem dobře sledoval střídání Miroslava Šatana. Podívejte se na číslo 18. Jede od své střídačky, Kadlec udělal chybu, Hašák ho lehce odzbrojil a Miroslav Šatan otevírá skóre dnešního utkání a je to jeho 9. gól na olympijském turnaji, nejlepší střelec olympiády, dává tedy Slovensku vedení 1-0, čas 2 minuty a 21 sekund. To je úspěšný střelec, hráč Dukly Trenčín, vedoucí střelec slovenské ligy. To by nebylo nic tak zvláštního, to, že tedy vede olympijský turnaj, co se úspěšných střel týče, to už stojí samozřejmě u 19-letého mladíka za zaznamenání. Další šance, do ní se dostal Robert Petrovický, obrana se otevřela. Opět tam je Jan Vopat, který byl u 9 našich branek, to je velmi nevychotivá bilance. Švehla, Žemlička, Švehla zachycuje a Turek. Ještě jednou pokus o kličku, který Drahoši Kadlecovi nevyšel, Ota Haščák našel Šatana a ten velmi pohotově vzdálenější tyči překonal Romana Turka. Byla to již 6. nahrávka Oto Haščáka. Ten se tady prosazuje nikoli střelecky, ale především svojí konstruktivností.
Tomáš Tešeň, Kašťák, neprosadil se proti Bačovi, Petr Šťastný, Antonín Staviania, atakován Petrem Šťastným, Daňo, hledal Pálfiho, ale byl tam Roman Horák se svými křídly, Tomášem Sršněm a Kašťákem, ale střela Sršně šla na míle daleko od Hartmanovy branky. Pálfi s Vébrem naši střídají. Slováci mají možnost v klidu vyjet z vlastního obraného pásma. Haščák, ten nastoupil dnes se sebezatřením, protože v úvodu turnaje měl zaražený stehenní sval, takzvaného koňara. A z posledního zápasu si přinesl bolestivé zranění ramene. Kdyby zřejmě nešlo o zápas proti našemu celku, asi by si dal jeden zápas odpočinku, ale tento souboj, tento duel si zřejmě nechtěl nechat ujít. To je Julius Šupler, úspěšný trenér slovenské reprezentace. Sekeráš, tam bude Jiří Weber, který dostal po druhé na olympiádě šanci. Janecký vytěsnil do středního pásma, tam je Konček. Riskantní klička. No a málem jsme potrestali podobné zaváhání slovenské obrany po spolupráci Doležala a Kučery. No a tohle je souboj dvou desítek Oty Haščáka, jemuž se díváme do tváře, a Jiřího Vébra. Švehla. To je nejproduktivnější obránce olympijského turnaje s dvěma góly a čtyřmi asistencemi. Smerčák. Petrovický se dostává kolem Vopata. A dva na jednoho. Hrbek na pravém křídle, Pavel Geffert. Krásná střela Jiřího Koukala z voleje po přihrávce Pavla Gefferta. Eduard Hartmann byl připraven. Eduard Hartmann je druhým hráčem, který není 100% fit. Přechodil takové maličké nachlazení a nebyl nasazen ani do souboje s Němci, do úvodu utkání. Chytal Dragan, ale potom, co dostal si goly, Ed Hartmann naskočil. A to je ta střela Jiřího Vykoukala. Krásná střela v tyči po ledě. Hartmann rozklekem zachránil. Jirguš Bača. Kamil Kašťák zachytil rozehrávku Daňa. Opět Josef Daňo. V souboji s Pálfim Horák přišel o kotouč. Znovu Bača a Šťastný. Postavení mimo hru, do kterého běl na protější straně začínající v 7. minutě první třetiny, kdy prohráváme se Slovenskem 0-1, Žigmund Pálfi. Sledovali jsme oba týmy při nástupu na rozbruslení. Na straně Slováku bylo znát veliké odhodlání. Snad nejsoustředěnějším mužem byl právě Petr Šťastný. Naopak z naší strany takové pošťuchování v těch dvou řadách a pokřiky na slovenské protihráče. Ota Janecký, který teď málem zpracoval přihrávku a nakonec se dostal k puku, si klepal velmi hlasitě ochrániče a byl to další z jeho takových žertovných kousků. A
ale v zápase samotném to může všechno vypadat úplně jinak. Pálfy, Daňo. Jeho střelu srazil obránce Weber. Znovu Petr Šťastný, Pálfy. Petr Šťastný, před brankou Daňo. Bača mimo. Marcinko. Teď nás první pětka zavřela v našem obraném pásmu, Pálfy a Weber. Doležal Janecký. Tyčka! Tyčka Hartmanovi branky po střele od Janeckého, jakou jsme tady od něj zatím ještě neviděli. To byla pěkná rána z levého křídla. Tady je Pálfy, který se tam těžce sbírá po souboji na modré čáře. Sedá si na okraj střídačky a bude muset zřejmě podstoupit lékařské ošetření na střídačce. Tady ještě jednou střela a tyčka Otakara Janeckého. Zákrok na Pálfyho. Jan Vopat se hodně opřel do Žigmunda a zasáhl jeho koleno. Haščák, Kolník. Za brankou Haščák, u něj vykoukal. Haščák má silné ruce, Konček. Dobře to dopadlo, Weber. Startuje Pavel Geffert na pravé straně, ale Hrbek si ponechal puk. Žemlička nepřešel. Roman Konček. Medřík. Hrbek. Stále Petr Hrbek, ale zblokovaná slabá střela. Vykoukal. Naše pětka střídá. Oto Haščák, Jánoš, Stavěňa, Tršeň, Stavěňa, ale tam bude Šatan, Ščerban, na jistotu na Kamila Kašťáka. Nastrašně mířil Kašťák svou přihrávkou. Už se dostal k Hartmanovi a teď k Šatanovi, Petrovický. Slováci jsou zatím daleko aktivnější a jistější na ledě. Šatan, Petrovický. Kadlec, Janecký, Kadlec, Kučera, to byla dobrá souhra, navíc Kadlec vyjíždí Kučerovi do střelecké pozice, Ota Janecký, stále Ota Janecký a je vyrovnáno, Ota Janecký dává krásný gol a znovu potvrdil, že je zkušeným lišákem českého hokeje. Už to založení akce bylo moc hezké a chytré. Ota Janecký si projel slovenskou obranu a pod padajícím Hartmanem náš kapitán vyrovnává v polovině 10. minuty na 1-1. Tak to je gesto kapitána. Nemusí to být vždycky takový bouřlivák na ledě. Ota trhává tým právě takovýmhle způsobem. Hartman jako kdyby nevyslyšel varování, které zaznělo z jeho pravé tyčky po Otově střele před okamžikem. Tentokrát inkasoval. Ota podobným kouskem, kterým dal svůj první gol zde na šampionátu, toto byl druhý, také ze samostatného nájezdu, kdy využil svých technických předností a obrovské chladnokrevnosti, vyrovnal stav utkání na 1-1. Pálfy už na ledě, takže to nebylo nic vážného, pravděpodobně šlo o naražené stehno po zákroku
kolena Jana Vopata při té srážce, kterou jsme viděli ještě ze záznamu. Na ledě Hrbková řada, ale její křídla odcházejí střídat. Petr Hrbek zůstává. To je Josef Daniel, ten nespracoval přihrávku. Z toho těží Bedřich Štěrban. Antonín Staviania. Kamil Kašťák. Tomáš Tršeň. Dostal se do střelecké pozice, to byla hezká akce. Slováci se osvobozují za cenu zakázaného uvolnění, ale Tomáš Tršeň se dostal před chvilinkou do slibné pozice, vyjel po křídle, po přihrávce Kamila Kašťáka, ta přijde v zápěti teď, ano. Naznačil, Bača zůstal jako přikovaný a Tomáš Tršeň mířil mezi Hartmanovi betony. Ten byl tentokrát pozorný. Tomáš Tršeň se v polovině olympijského turnaje herně zvedl a patří k našim nejplatnějším útočníkům, přestože od něj jako od nejlepšího střelce švédské ligy trenéři jistě očekávali víc branek než ta jedna, kterou střelil snad teď. Ano, je to tady, je to Tomáš Tršeň a jeho druhá branka. V čase, kdy na ukazateli skóre jsou samé jedničky, stav ještě 1-1, první třetina a 11. minuta, 11. sekunda. Ta první jednička už ale teď neplatí právě proto, co předvedl Tomáš Tršeň. Vychutnal si Edu Hartmana a vedeme ve 12. minutě 2-1. Tady je Tomáš Tršeň, Slováci se tam trošku zlobili na čárové rozhodčí, protože považovali tu přihrávku za postavení mimo hru Tomáše Tršeň. Švehla. Dobře, Weber. Švehla zůstal v útoku, uvolnil Jánoše. Dobrá práce v obraně od Janeckého, kterému vrací Kučera. Tam bude Petrovický. Šatan. Drahoš Kadlec mezi nohama Smerčiaka. Šatan. Byla nebezpečná dorážka Roberta Petrovického. Znovu Šatán. A do třetice. Zezadu se snažil zasunout. Před brankou zaúřadoval Robert Švehla, napadl Drahoše Kadlece a rozhodčí Petr Slabke posílá nejtristnějšího hráče švédské ligy Roberta Švehlu jako prvního vyloučeného hráče v dnešním utkání na 2 minuty. Ještě jednou se podíváme na ten samozřejmě už zbytečný nájezd Švehly do Kadlece před brankou, kdy byl to už odehrán a to napadení bylo úplně zbytečné, to bylo ono. Petr Slabke dříve hokej sám hrával za berlínské Dynamo a i za východoněmeckou reprezentaci, má tedy cit pro hru, dostává poměrně dost šancí na olympijském turnaji, takže tento zákrok mu nemohl uniknout. No a hrajeme tedy první přesilovou hru. Hrajeme ji s řadou Petra Hrbka na křídlech Richard Žemlička a Pavel Geffert. V obraně jsou Jan Vopat a Jiří Vykoukal. Ríša Žemlička nás zavede do útočného pásma. V spartianské řadě se dařilo utkání se Spojenými státy americkými, které nás vlastně poslalo do tohoto souboje o 5. místo. Teď Hrbek s Vykoukalem vyměňují puky. Vykoukal, hezká teč! Před brankou Pavel Geffert se dobře zorientoval. Hrbek, k němu míří Bača, Žemličkovi zase Marcinko a Petr Šťastný vyhodí do našeho obraného pásma. Jako vždycky začínají Slováci s Petrem Šťastným v té obrané čtveřici. Přijdají také naši,
naskočil druhý útok, který vede Roman Horák. Znovu přihrávka na Sršně a tentokrát si čárový. Pohlídali situaci na modré čáře, nebo respektive rozhodli o postavení mimo hru. Tak Tomáš Sršeň začíná potvrzovat svoji dobrou formu na tomto turnaji i góly. Samozřejmě můžete říct si škoda, že až teď, ale podle všeho by měl být právě tento hráč, tohle pravé křídlo, základem příští rodící se perspektivní české hokejové reprezentace. Herně určitě nesklamal a patřil s postupujícím průběhem turnaje k lepšícím se hráčům. Kolník znovu vyhazuje naše přesilovky, tady jsou vyhlášené jako nejhorší. Dali jsme jenom 3 góly a navíc jeden dostali při vlastní přesilovce, ale teď Roman Horák se to pokusí změnit. Ne. Antonín Staviania. Co teď doležal? Horák, Sršeň, stále to máš Sršeň a v poslední chvíli Medvík zaúřadoval. Ještě tam napálil Roman Horák ze strany, puk na slovenskou branku. Už jsou Slováci v plném počtu a to byla nepříjemná střela a hlavně akce. Lubomír Kolník přenechal Švehlovi a ten takže nevyrovnal. Smerčiak, Jánoš, Robert Švehla, Weber, ten se velmi rychle zapracoval v základní sestavě. Co teď? Tam by mohl být Jirka Kučera. Doležal. Švehla, proti němu Kučera. Za brankou Marian Smerčiak. Nebude to zakázané uvolnění. Jiří Weber může hrát. Vykoukal. Tohle rozhodnutí nás přivedlo trošku do úzkých v naší obrané třetině. Vykoukala tam srazil Šatan. Slováci se tak dostali k puku. Tohle je Smerčiak a jeho šance. Dobře Turek. Švehla. A další zákrok Romana Turka. Robert Švehla a Robert Petrovický, dva hráči z mistrovského celku Dukly Trenčín ze sezóny 91-92. V polovině 16. minuty Jirguš Bača zahrozil, Roman Turek se zdá se chytil. Rozhodčí Johan Norman ze Švédska odpískal postavení mimo hru a to je Pavel Geffert, který se uplatnil proti Američanům, střelil 2 branky, na jednu přihrál. Jeho znovu zařazením stoupl výkon hrbkový formace výrazným způsobem. Jenom je škoda, že tento velmi nenápadný, ale platný hráč nedostával v olympijském turnaji více šancí. Pálfi na Baču, Daňo, Žemlička ho neubránil, Pálfi Begendem, ale to už je vykoukal. Žemlička neprostrčil, až opat vyhodil za slovenskou branku, naši střídají, Daňo, Pálfi,
Šťastný byl dobře odblokován Verou Ščerbanem. Tomáš Tršeň. Pálfy, Stavěňa, ale Šťastný byl šťastnější v tomto duelu. Roman Horák. Ota Haščák byl ústřední postavou utkání, které hráli Slováci proti Němcům. Vyhráli ho až v prodloužení právě brankou Oty Haščáka. Navíc si připsali ještě dvě asistence a řada, kterou vede, dala 5 gólů ze 6. A z takovéto pozice, trošku za modrou čarou, střelil právě ten rozhodující gól v době, kdy se odehrála 1 minuta a 38 sekund prodloužení. A ta branka znamenala, že dnes hrajeme právě proti celku Slovenska. Akce Sršně a Kučery nevyšla, protože přihrávka Tomáše Sršně přeskočila čepel jeho hole, nebyla přesná a dostatečně prudká. Ota Janecký hledá Jirku Kučeru. Přihrávku přečetl Robert Čvehla. Šatan. Doležal, dobře zapracoval tělem a o hlavu většího Šatana poslal do kolen. To je obdivuhodná bilance při premiéře na světovém turnaji. Miroslav Šatan hrál před Vánoci za slovenskou dvacítku. To byl jeho zatím asi největší reprezentační zážitek, i když samozřejmě se zúčastnil předolympijské kvalifikace Sheffieldu a dalších přípravných zápasů slovenského celku. Po Popatovi vykoukal Pavel Geffert. Nádherná přihrávka! Žemlička a třetí blafák! Po třetí Eduard Hartmann bezmocný. V 18. minutě 43. třetině vedeme 3-1 a tuto akci si vychutnejme ještě jednou. Nezištná, i když trošku riskantní přihrávka Pavla Gefferta našlápnutého Ríšu Žemličku na levém křídle. Ten nezaváhal a ví, co na Edu Hartmana platí, položil si ho. Všechny 3 góly padly po stejných akcích, po blafácích. Naši hráči samozřejmě velmi dobře znají Edu Hartmana, znají jeho slabiny a to v tomto utkání hraje velkou roli, protože se domnívám, že přes to, jakým způsobem Eda Hartmann odchytal celý olympijský turnaj, přeci jenom náš celek disponuje vyrovnanější dvojicí golmanů. No a první třetina to tedy jenom potvrdila, protože takovou střeleckou produktivitu, jakou předvedli v první třetině naši útočníci, poté se nám mohlo v předchozích 7 zápasech jenom a jenom zdát. Měli jsme vůbec 3. nejhorší střeleckou úspěšnost. Ze 404 gólů jsme dali jenom 23 gólů. A další šance našich hráčů. Gól, vlastní gól, který si hodil rukavicí za záda Hartmana Miroslav Marcinko. Zase u toho byl Tomáš Sršeň. Tentokrát s Romanem Horákem, to je Tomáš Sršeň, který si počkal. Roman Horák dorážel, kotouč zůstal volný v brankovišti a nešťastný Miroslav Marcinko, snad jen on sám ví, z jakého důvodu, zazmatkoval a kotouč strčil nešťastnému Hartmanovi za záda. On ho neviděl, on se otáčel a vlastně to bylo mimo děk, nicméně v 19. minutě a 14. sekundě vedeme nad Slovenskem již 4-1 a to po výkonech, které Slováci zde předváděli, čekal zřejmě málo kdo. Branka byla přiznána Romanu Horákovi, protože ten byl posledním v našem celku, kdo se kotouče dotknul a to je tvář nešťastného košického obránce, který
si kotouč do vlastní sítě rukou hodil. No tak teď jsme Slovákům dali mat. V konci první části hry během necelé půl minuty jsme zvýšili na rozdíl 3 branek a naši hráči hrají se zjevnou chutí. Další střela od Janeckého, ten je dneska při chuti, co se týče střelby. Obvykle nahrává, vždy hledá lépe postaveného spoluhráče, ale dneska si asi řekl, že prověří Edu Hartmana. Podržel kotouč a vystřelil. Tentokrát Hartman jeho střelu zneškodnil. Konček vybojoval kotouč v rohu hřiště. Haščák nepřesně na Doležala. Přesně je řečeno přesně na Doležala. Najížděl konček i kolník, které Haščák za sebou tušil, ale naši jeho snahu zneškodnili včas, takže ve 20. minutě první třetiny svítí na ukazateli skóre pro nás velmi příznivých 4-1, když branky stříleli Janecký, Sršeň, Žemlička a Horák v době, kdy jsme prohrávali 1-0 brankou Šatana, zavelil do útoku kapitán Janecký, no a potom už to bylo vlastně pro nás jenom a jenom lepší, takže 4-1 po první třetině. No a 5 olympijských kruhů znamená, že jsme tady zase s olympijským studiem společně s panem Bubníkem. Já jenom na úvod řeknu, že pokud jde o naší soutěž, tak jste 27krát typovali vítězství České republiky, 19krát Slovenska, takže poměrně vyrovnané. A já se můžu na pana Bubníka obrátit předtím, než se podíváme zase do haly, i s tím, že vy znáte dobře slovenský hokej, protože jste tam působil hráčsky, i potom jste měl vlastně ve výběrech některé hráče, třeba i Petra Šťastného. No, tak já jsem tam působil 4 roky. Od roku 58 do roku 62 za velmi slavného a dobrého mužstva, kde byl Jano Starší, Fako, Jožo Golonka jako dorostenec, Vlado Dzurila, Jano Jendek, Gregorové. A tehdy v tom mužstvu hráli jsme 4 Češi, kteří jsme vlastně přišli posílit ten Slovan Bratislava. A můžu říct, že naše kamarádství a tak dále bylo vynikající. Nikdo nikdy jako neřekl, proč jsme tam a jako co tam děláme. No ale samozřejmě potom po těch 4 letech už slovenský mužstva už byli dost silný, takže jsme vlastně všechny 4 hráči jsme zase opustili Slovan Bratislava. Já jsem vlastně začínal svoji trenerskou éru, protože jsem vlastně objevil Vlado Dzurilu, tehdy brankáře, který šel strašně rychle nahoru, jako brankáře bandy hokejového mužstva. No a můžu říct, že na Slovensku se hrával velmi dobrý hokej. Ovšem tehdy ten Slovan Bratislava 4krát byl korunním princem, protože 4 roky se tlačil na Rudou hvězdu Brno, a jenomže ta byla mnohem lepší a 4 roky nikdy nevyhrál. No ale já si myslím, že tohle to rozdělení toho Československa, speciálně toho českého hokeje a slovenského hokeje, myslím si, že tím víc utrpělo slovenský hokej, protože přece jenom my tady máme větší základnu, lepší mužstva, i když ta naše liga teďka trošku pokulhává, ale myslím si, že se to pomaličku dostane na dobrou úroveň. A protože začíná summer, jak vidím na vedlejším monitoru, tak rychle do haly. Jezděte bezpečně, jezděte Volvem. My sledujeme naše góly, které jsme dali v první třetině. Tohle je vyrovnávací branka Otakara Janeckého v polovině 10. minuty. První třetiny to byla naše odpověď na gól Miroslava Šatana hned v polovině 3. minuty. Potom dostal Tomáš Sršeň přihrávku od Romana Horáka. Nebyl to asi offside, takže jsme vedli
ve 12. minutě 2-1. Potom na konci 19. minuty dostal pro změnu Žemlička krásný pas od Pavla Gefferta a třetí úspěšný blafák, třetí úspěšná klička znovu do forehandu střílejícího hráče a třetí marná snaha Eduarda Hartmana ve slovenské kleci. No a závěr byl už takový, že si Slováci dali čtvrtou branku sami. Tomáš Sršeň přihrával Horákovi, jeho střelu Eduard Hartmann, to přiznejme, kryl výborně, ale dezorientovaný obránce Miroslav Marcinko srazil kotouč rukavicí do vlastní sítě. Znamená to, že po první třetině vedeme na Slovenském 4-1 a změna ve slovenské brance. Eduard Hartmann zjevně nestačil na samostatné nájezdy našich útočníků, takže do branky už přišel Miroslav Michálek. Já bych se možná zeptal pana Bubníka, jestli považoval nasazení Eduarda Hartmana, kterého někteří čeští hráči znají způsobení v Dukle Trenčín, přece jenom lépe než Miroslava Michálka, za šťastné od slovenských trenérů. No tak já si myslím, že ten Hartmann je známý, ale v takovémhle utkání, i když ty hráči ho znají, záleží na tom brankáři, jak se tam chová. No, já si myslím, že ty blafáky, který tam inkasoval, nešťastně jako těm hráčům skočil na ten pohyb těch ramen, po případě toho, no a že se vystřídal teďka, to je normální tak každého trenéra. Takže s Miroslavem Michálkem v brance začínáme druhou třetinu zápasu o páté místo na 17. zimních olympijských hrách. Česká republika vede nad Slovenskou 4-1. Změny žádné na obou stranách. Jiří Kučera po přihrávce Janeckého doležel, spurtuje. Bača srazil tu přihrávku. Oto Janecký tam dostal těžký úder od Pálfyho. Jenom se tak ohlédl, kdože si to dovolil a sledoval to, co my, to znamená Celouna Romana Turka. Tady je náš kolega Marek Mriglot na slovenském komentátorském stanovišti a počítám, že teď bude záběr na nás, takže zdravíme vás doma. Ano, je to i válka nás komentátorů na stanovišti. Sledujeme tohle utkání zhruba 15 metrů od sebe a kanadský režisér si všímá i takovýchhle maličkostí. Krásná přihrávka Hrbka na Gefferta a Miroslav Michálek má za sebou první ostrý zákrok. Pavel Geffert vnesl vzruch do naší základní sestavy. Hrbek a Haščák vybojovali buly. Tak, druhý útok Slováků také beze změny. Kolník, Haščák, Konček v obraně Medvík, Sekeráš. Přerušená hra po zákroku na Romana Končeka. Tady je slovenské levé křídlo druhé útočné řady. Stále hráč trenčínské Dukly. Slováci byli samozřejmě také zklamaní čtvrtfinálovou prohrou s Ruskem. Julius Schupler řekl, že prohrál lepší tým. Utkání jste konec konců viděli sami, nebo měli možnost vidět sami v našem přímém přenosu, takže víte své o tomhle utkání. Švehla a změna, na kterou jsme byli upozorněni před začátkem zápasu, je přece jenom tady. Místo Branislava Jánoše na levém křídle útoku, který vede Robert Petrovický, René Pucher. Takže Braňo Jánoš za to své laxní bránění znovu potrestán vyřazením ze sestavy. A místo něj René Pucher. My se ale díváme na vedoucího tohoto útoku Roberta Petrovického a teď už na autora výroku
který jsem před chvilkou citoval. Julius Schupler bude za 14 dní konsolidovat svůj tým na C skupinu mistrovství světa, kterou Slováci pořádají v Popradu a ve Spišské Nové Vsi a chtějí tuto C skupinu vyhrát samozřejmě a postoupit do Bčka. Budou mít nejtěžšího soupeře zřejmě v Ukrajině. Kučera proti němu Marcinko, doležal a Michálek skvěle zabránil naší páté brance. Ještě doležal jednou a pomohl tam tentokrát zdárně Miroslav Marcinko. Tím odčinil ten svůj vlastní gól, protože Jiří Doležal pálil bez přípravy. To byly dvě pěkné akce, teď Petr Šťastný, ale neměl nikoho na levé straně. Kadlec. Kučera, přihrávka přes dvě čáry. Jiří Doležal se dostal v předchozím úseku hry do dvou obrovských šancí. První po přihrávce Jiřího Kučery, kterou sledujete. Kotouč mu nesedl, viděli jste, že byl skákavý a že ho nezasáhl plně. Krátce poté dostal další přihrávku, vystřelil tentokrát již dobře, ale jeho pokus zlikvidoval Marcinko jako teď. Bříza, samozřejmě Turek zlikvidoval pokus Kolníka a teď to byl Petr Hrbek zase na druhé straně, takže utkání dostalo šťávu, šance se rodí na obou stranách, teď Medřík tečoval takové nahození opata. Michálek se nestačil přemístit, mohl to být druhý vlastenec Slováků. Pavel Geffert byl v postavení mimo hru, musel vyjet, ale opět do třetiny vnikl, aby atakoval Končeka při zakládání další akce. Souboj zápasnický mezi Haščákem a Popatem, pokus Končeka skončil na Turkově vyrážitce a bude se vylučovat. Bude to Konček, který půjde ven za zákrok na Kamila Kašťáka. Rozhodčí Petr Slabke mu ukazuje, že to bylo nedovolené bránění. Ještě jednou ta situace. Tak je to samozřejmě Ríša Žemlička. Nikoliv Kamil Kašťák, jak jsem původně řekl. Provinilec ale zůstal, je jim Roman Konček. V končící čtvrté minutě druhé třetiny, kdy vedeme 4-1, budeme hrát druhou přesilovku. Akci rozjíždí Roman Horák, Tomáš Sešeň. Všichni tři naši útočníci na malém kousku. To je takové podivuhodné rozestavění, končí to tak, jak to dopadnout muselo. A to sice, že jsme o Kotouč přišli a musíme začínat od znovu. Smerčak, Bedřich Ščerbán, Kamil Kašťák, Ščerbán, Sršeň, opět přes Ščerbana. Teď už to rozestavení vypadá poněkud lépe. Jirka Kučera, Tomáš Sršeň, krásná střela na vyrážečku Miroslava Michálka, ten se chytil. Za 5 odehraných minut zlikvidoval již několik těžkých střel našich útočníků a opět souboj Pálfiho a Janeckého a to už přestává být legrace, protože hoši už to myslí vážně, samozřejmě. A už tam padly i první rány, Oto Janecký dvakrát zasáhl bradu Žigmunda Pálfiho, protože ten ho povalil, Oto Janecký zvedl brusle proti obličeji slovenského hráče. Uvidíme ten souboj tady. Dobře, tak se podívejme, byl to takový společný náraz. Pálfi začal, Oto Janecký kopl, no a ten závěr jste neviděli. Dva body pro boxera Otakara Janeckého. Když jsme hovořili před začátkem utkání s některými našimi hráči, tak ještě jednou ta situace, po
které se vylučovalo. Doufejme, že teď bude až do konce i s těmi Robertem avizovanými dvěma body. Ne, zatím jenom ta verze výhodná pro slovenského borce. Tak říkali, že hráči obou stran jdou do utkání celkem v klidu, bez jakékoliv nevraživosti, protože jsou to do jednoho borci, kteří proti sobě hrávali a neměli proti sobě žádné vážnější výhrady, ale bylo současně řečeno, že jakmile by někdo udělal nějaký zákrok, kterým by se dotkl, který by zabolel nebo kterým by vyprovokoval soupeře, že může vzplanout ohníček a že se utkání může úplně zvrátit. No doufejme, že tento souboj nebyl impulzem pro další nečestné a nesportovní souboje, protože až doposud se utkání hrálo ve velmi korektním duchu. Otajanecký dostal 4 minuty za to, že pokračoval v podstatě v té šarvátce a Žigmund Pálfy obdržel jenom minuty 2. Vznikla tak zajímavá situace, protože naši hrají teď přesilovou hru 4-3, teď se provinili postavení mimo hru na střední čáře. Pokud by oba hráči dostali stejné tresty, to znamená buď 2 minuty nebo oba po 4, hrálo by se dál 5-4, ale protože jeden z těch trestů je jiné výše, tak toto pravidlo, které vlastně odkládá ty následné tresty současné, se neuplatní. No a bude to znamenat, že my budeme hrát ještě 9 sekund s výhodou jednoho hráče v poli. Teď skočil na led Konček. Za minutu a 15 sekund se budeme bránit přesilovce soupeře. To byl nájezd Oty Haščáka, který srdnatě po levém křídle pronikl až před Romana Turka. Tu akci uvidíme ještě jednou. Z pohledu zadní kamery. Oto Haščák už v té koncové fázi neměl kotouč na holi. To byl pohled z kamery, kterou sledujete. Takže vlastně Romana Turka ani neohrozil. Takže začínající 7. minutě, 2. třetiny vedeme 4-1 a Kamil Kašťák v protiakci. Ščerban v ní pokračuje. Ještě udržel útočné pásmo. Sekeráš, Švehla, Haščák, Kolník neobešel Ščerbana, ale zůstal u puku. Už Béďa Ščerban. Kašťák, Horák, měl trošku bruslařské problémy a teď Haščák. Naštěstí celou akci zbrzdil a tak, že nepřihrál Kašťákovi do brejku. Sekeráš, Petrovický, tam bude Roman Turek. Nedovolil si před Sekerášem rozehrát, i když má jinak dobrou práci holí. Tohle je Lubomír Sekeráš, který společně s Branislavem Jánošem hodlal před touto sezónou vyzkoušet také nabídky českých klubů z naší extraligy a jednalo se se Spartou, možná ještě Vítkovicemi, nevyšlo to, Sekeráš a Jánoš zůstali ve slovenské extralize v Trenčíně. Ještě 12 sekund se bude hrát ve 4 na obou stranách. Potom naskočí Pálfy na led a budeme hrát v oslabení. Šatan tam má zrkadlece na mantinel po odpískání. Tady je hráč, který zřejmě dlouho na Slovensku nevydrží.
je draftovaný Edmontonem a už po této sezóně má jít hrát do Oilers nebo vyzkoušet nejprve tréninkový kemp na začátku září. Hráče jeho typu, olejáři Edmontonu potřebují jako sůl. Palfi je na ledě, postavení mimo hru a v naší brance Šatan společně s Turkem. Uvidíme, jak k té kolizi došlo. Tady je Šatan, který se prodíral kolem Tomáše Stršně, ne, Jiří Weber to byl, no a nakonec se nezcela dobře trefil kolem branky, byl z toho náraz a společný pád s Romanem Turkem. Ten zatím chytá velmi spolehlivě a jeho dlouhá postava je překážkou pro slovenské střelce. Petrovický a znovu Turek, nepříjemná střela do mrtvého bodu mezi ramenem a lapačkou. Turek chytá v obráceném gardu, i to je dobrý tah pro náš tým a výhoda českého národního výběru, že má brankáře náhradníka leváka. Souboj u mantinelu pokračuje, teď se tam ohnal Weber zbytečně, ale půjde na trestnou lavici i jeho soupeř v tom souboji, kterým byl Robert Petrovický. Ten se diví a slyšeli jste nebo odezírali jste možná z jeho angličtiny to nejčastěji používané neslušné slovo, nebudu ho říkat. Jirka Weber odjíždí naproti tomu naprosto klidně, ale také nemá se Slováky dobré zkušenosti. Možná si vzpomínáte na loňské první kolo playoff, ve kterém hrálo Kladno v Popradu a Weber tam byl napaden pořadateli po té, co se na ledě nepohodl s nejstarším z bratrů Turanů. Utkání se sice dohrálo, ale bylo potom kolem toho hodně dohadu a Poprad odmítl přijet do Kladna na rozhodující pátý zápas. To byla taková možná jediná roztržka, která vlastně v minulé ještě poslední federální sezóně provázela rozdělení našeho státu v ledním hokeji. A byl u toho právě Jirka Weber. My jsme viděli Otu Janeckého, takže přesilovka Slováků, ještě minutu a 13 sekund, bude Ota Janecký ve společnosti Jiřího Webera. Doufejme, Bača a lapačka Romana Turka. Tohle známe z naší extraligy velmi dobře. Jirguš Bača dnes hraje hodně dopředu a hraje tak už zhruba 3-4 zápasy, jako by se utrhl od řetězu a Marcinko to za něj vzadu nestačí pochytat všechno. Bylo to vidět i při gólech v tomto utkání. Především při tom čtvrtém, kde zůstal Marcinko sám na dvojici našich útočníků. U mantinelu Bača a Petr Šťastný. Palfi, Petr Šťastný přihrával na Daňa, toho dobře pokryl Kamil Kašťák. Ještě půl minuta přesilové hry, bomba, Bača ještě jednou, Bača a chybuje Kamil Kašťák. Z boku ho stíhá Marcinko. Tak to byla další chyba slovenské obrany. Palfi, dělovka Palfiho, na kterou Turek nedosáhl, nebo šla hodně vedle. Hrajeme v plném počtu a tři jedeme na sekeráše Janecký. Jeho přihrávka na Doležala nepřišla včas, neprošla vůbec. Marcinko. Šťastný nemůže hrát, byl by v postavení mimo hru přes dvě čáry. Jirka Kučera, Janecký, Doležal, boční část konstrukce Michálkovy branky.
Daniela Haščáka, Pálfy, to je rychlý bruslář. A krásný zákrok Drahomíra Kadlece, který se nejprve lehl do rány. Pálfy ho oklamal, on ještě ležící, stačil kotouč z Pálfyho hokejky stečovat. Znovu Pálfy, před brankou Haščák. A skvělý zákrok Romana Turka, skutečně se natáhl, jak široký, tak dlouhý a vykryl vlastně celou volnou polovinu branky, do které Haščák mířil. Ještě jednou ta situace, kdy Pálfy našel Haščáka, ten si pustil kotouč do forehandu a takhle vlastně vyrážečkou, z níž pustil brankářskou hůl, zlikvidoval pokus od Haščáka. To byla specialita především Dominika Haška. Pouštění hokejky z ruky a chytání kotouče i do ruky, v níž drží vyrážečku. To byl velmi nepříjemný zásah do zad, který dostal Petr Hrbek, který obětavě padnul do střely Lubomíru Sekerášovi. Ivan Hlinka si asi oddychl, že se nestalo nic horšího, protože Petr Hrbek přestal kontrolovat svoje tělo. On tam totiž po souboji, no tak to bylo velmi nepříjemné, po souboji s Haščákem upadl, ztratil rovnováhu a padl po zádech do té střely, která ho trefila do nechráněného místa, které je mezi helmou a rameními chrániči. To byla velmi nepříjemná situace. Další z perfektních zákroků Romana Turka po střele Stanislava Medříka. Sekeráš na Medříka a jeho střela k pravé tyči po ledě. Viděli jste, jak skončila. Petra Hrbka vystřídal mezi spartianskými křídly Jiří Kučera. Teď dobře Jiří Weber stečoval pokus Stano Medříka a tam je Jiří Kučera, který výborně bruslí, hezky našel Richarda Žemličku. O mantinel vtipně mu narazil. Znova Jiří Kučera v nájezdu. Znovu hledá křídlo, tentokrát je to Pavel Geffert, ten se proti Lubomíru Sekerášovi neprosadil. U kotouče Konček, po něm Medřík. Haščák se uvolnil přes Stavianu. Všem jeho střela byla velmi, velmi nepřesná. Konček ještě bojuje se Stavianou. Robert Čvehla na modré. Romana Horáka to určitě zabolelo. Švehla. Poslal na led Žemličku. Kolník sevřel kotouč v ruce déle, než se líbilo rozhodčímu Slabkému. Bude se tedy vhazovat ve středním pásmu. V polovině 12. minuty vedeme nad Slovenskem 4-1 a díváme se na odcházejícího Luboše Kolníka, který jídá hokejový chlebíček v druhém celku finské ligy Luko Rauma, kde hraje v útoku spolu s bývalým plzeňským Enfant Terriblem Petrem Kořínkem. A oba jsou velmi úspěšní. Možná, že by Petrovi byla slušela i nominace na olympijské hry. A to byl pokus z Merčiaka, který vyřešil pravůrou chytající Roman Turek. Pedaš Čerbán. Přišel kotouč souboj se Šatanem. A další skvělou pozici ke vstřelení gólu po přihrávce Roberta Švehly promarnil Robert Petrovický. Tak teď se několikrát vyznamenal českobudějovický gólman Roman Turek. Ještě jednou ta situace, když Švehla přihrál Petrovickému a Roman Turek se stačil přemístit. Kotouč nejenom
zastavil, ale ještě stlumil pod lapačkou, protože Švehla dojížděl a byl nebezpečný. Tentokrát nastřelil Marcinko Petra Šťastného. Jiří Kučera zůstal na ledě mezi svými křídly, to znamená Jiřím Doleželem a Otakarem Janeckým. Ten je teď u kotouče. Taková paletní vložka. Daňa s Janeckým. Weber. Pača zastavil jeho pokus a bude to zakázané uvolnění. Skončí v 13. minutě druhé třetiny. Vedeme nad Slovenskem stále 4-1. První útok Janecký Kučera Doležal znovu potvrdil, že hraje především hlavou. Zase se tam Ota Janecký dostal velmi pěkně do akce a k rozehrávce, která mohla znamenat nebezpečí pro Miroslava Michálka. Ten zase potvrzuje pro změnu, že má navíc než být jenom trojkou ve slovenském národním týmu. Žemlička, Vopat, Hrbek, tak je to dobré, Petr Hrbek je na ledě, Haščák, myslel na Kolníka, ale ten ujížděl na své pravé křídlo a nalevo nezůstal. Julius Šupler burcuje svůj tým. Oba trenéři to měli těžké po té čtvrtfinálové prohře. Oba doufali a věřili v postup do medailových bojů a možná i v souboj, který se odehrává dnes a mohl se odehrávat zítra v Holkonově hale v 15 hodin, tedy v finále hokejového turnaje. Vykoukal, škoda. Ota Haščák, velký bojovník, zkušený švédský trenér Leif Borg si ho vytáhl ze Södertälje, která se už několik let marně pokouší dostat ze druhé švédské ligy do svého týmu a v tomto klubu, tedy celku Västra Frölunda, Haščák plní ten úkol jako jeden z vůdců týmu, aby právě Frölunda nehrála Allsvenskan, tedy tu nesmírně těžkou prolínačku spodních pater švédské elitní ligy s nejlepšími kluby z druhé nejvyšší soutěže. Haščák svoji bojovnost potvrzuje i na tomto turnaji a především u mantinelů je doslova nedostižný. Lubomír Kolník má zase jiné přednosti. 5 gólů, 1 přihrávka. To byla slavná dvojice, Kolník Ťoupal. Kdyby dneska Radek Ťoupal neseděl na střídačce, mohli hrát proti sobě. A přitom to byla nejproduktivnější dvojice před 7 lety v naší lize v Dukle Trenčín. Dnes jako protihráči. Takových dvojic a i trojic nebo i celých skupin hráčů je v obou týmech víc. Většina mužů dnes na ledě toho proti sobě hodně odehrála i po svém boku. Tak třeba Drahomír Kadlec dobře zná Roberta Švehlu z olympijského turnaje v Albertville. Když nehráli spolu, nastupovali v jednom týmu, se dávali vedle sebe v šatně. Švehla je teď u kotouče, Pucher. Před brankou je Šatan, ale hlídal ho jak Weber, tak i Doležal, který skvěle zajišťuje oba dva obránce a v tom si myslím, že je v dnešním souboji velmi platným hráčem, ještě více než kdy jindy, protože právě Slovensku tohle nejde, ale teď únik, je tam Petrovický, ale také Turek. Skvěle zapracoval hokejkou Švehlův marný pokus, ještě tam bude Pucher a Janecký, chytřejší náš hráč. Doležal nachází Kučeru na červené a Švehla se teď musí rychle vracet. Jirka Kučera zabrzdil, Švehla tělem
odblokoval našeho centra. Weber, Janecký, Weber, podražen Petrovickým a ten půjde znovu na dvě minuty. Petr Slabke, německý rozhodčí, je nemilosrdný. Tak zahákování nakonec vylučuje hráče, který se letos ne a ne prosadit do základní sestavy Hartfordu Waller klubu NHL. Takže na konci 15. minuty budeme hrát znovu přesilovou hru. Znovu začne oslabení ze slovenské strany Petr Šťastný. Jirguš Bača vyhodil kotouč až za ochranné plexisklo, takže uběhlo jenom 5 sekund z přesilovky při vyloučení Roberta Petrovického. Toto je Miroslav Marcinko, ale Robert Petrovický je nejčastěji vylučovaným slovenským hráčem. Je to již jeho 9. trest tady na šampionátu a je tím pádem jedním z vůbec nejvíce trestaných hráčů. Petr Šťastný upadl při změně směru. Petr Hrbek zaváží, čeká na své spoluhráče. Richard Žemlička nespracoval kotouč. Petr Hrbek ho však vydoloval, ale jenom na hůl Bači. Po pálfim je to Petr Šťastný. Slabá střela byla zblokována, ale znovu se dostal Petr Šťastný do šance. Roman Turek dnes chytá i nemožné. Proti této střele se nestačil vůbec připravit. Bude se vylučovat pro 6 hráčů na ledě. Potrestáni budou Slováci s největší pravděpodobností. Čárový rozhodčí chvíli čekal, než přerušil hru. Na ledě panují trošku nejistoty, protože zatím není zřetelné, kdo se provinil. No a nikomu se nechce. Oboje dvířka zatím zavřená. Bude to ale s největší pravděpodobností, jak jsem říkal, hráč Slovenské republiky. Je to Josef Daňo, který si půjde odpikat dvouminutový trest za příliš mnoho hráčů na ledě. Hrajeme tedy s převahou dvou mužů v poli a ta bude trvat v této chvíli ještě 50 sekund. Ščerban, Kašťák, zpátky na Bedřicha Ščerbana, Antonín Staviaňa, nepřesná přihrávka. Staviaňa ještě drží kotouč, ale Otto Haščák při tom souboji doslova přerazil Staviaňovi hokejku. Ten musel odejít. No a Slováci se zatím brání naší početní převaze s úspěchem. Weber na Kadlece. Střídáme, přichází Jirka Kučera. Teď zajímavá situace, kdy Petr Slabke byl donucen odpískat sám sobě zašlápnutí kotouče, protože ten zůstal pod jeho nohama. A aby předešel tomu nejhoršímu, tak raději přerušil hru a vytahuje ji dokonce do středního pásma. Podobná situace se stala v našem zápase již jednou, kdy se srazil Jan Vopat s hlavním rozhodčím
Berje Johanssonem ze Švédska. To je dlouhán, měří se 190 cm. Oba upadli, skončili v koutě na kolenou. Berje Johansson jako feldkurát začal jakoby kázat, ale vše skončilo s úsměvem nakonec, takže šance našich, stečovaná střela, Jiří Doležal po přihrávce Jirky Kučery, Slováci již ve čtyřech, ještě 40 sekund bude trvat, než se Josef Daňo vrátí z trestné lavice. Doležal, Janecký, Doležal, kde je puk v síti a další vlastní gól, protože teď se tam po něm natahovali jak Bača, tak Michálek. Jirka Kučera se směje, protože branka bude asi připsána jemu nakonec, to uvidíme. Doležal přihrával Janeckému, ne, Doležalovi by měla být přiznána branka. Tam se potom gólu potom pokus sápal Smerči, jak to byl, a brankář Michálek. Spíše se pletli jeden druhému a skákavá střela Jiřího Doležala jim nakonec takhle proklouzla. To jsou góly. Byl tam u toho i Otakar Janecký a branka opravdu připsána Kučerovi, takže máme střelce, který dal už 6 gólů na olympijském turnaji. A vedeme nad Slovenskem 5-1 v polovině 18. minuty druhé třetiny. Využitá přesilovka. To se nám na tomhle klání nestává moc často. Hrbek, proti němu Medvík. Hrbek může napadat, puk ještě neopustil obrané pásmo Slovenska až teď a budeme hrát oslabení pro změnu. Kolník a Roman Turek chytá tečovanou střelu, ale zahákování vylučuje Petra Slabke. S největší pravděpodobností Petra Hrbka. Ano. Lubomír Sekeráš nemohl pokračovat v rozvíjení útoku, takže sekundu před vyprošením 18. minuty druhé třetiny budeme hrát oslabení. Slováci mají velmi dobré přesilovky, ale ve čtvrtfinále si pohoršili, jsou třetí, dali 8 gólů z přesilových výhod. V tomto utkání hráli zatím jednou. 5-4 a nevyužili tu příležitost. Sekeráš za vlastní brankou, Haščák si najede. Konček. Nevystřelil Švehla. Mířil na Kolníka, ten byl obsazený. V dnešním utkání odvádí výbornou obranou práci Antonín Staviania, který přehledem zastavuje jednoho slovenského hráče za druhým. Co teď? A znovu výborný zákrok Antonína Staviani, který srazil přihrávku Haščáka. Byl tam sám proti třem. Sekeráš, Haščák, Konček, Bedřich Ščerban dobře proti Kolníkovi v rohu. Ten ale rozehrál na Sekeráše a jeho střelu sráží Roman Horák. Začala poslední minuta druhé třetiny. Konček, Švehla. Jeho rána pěkná, teď Kolníka. Netrefil ale branku. Konček, Haščák. Znovu Roman Konček a Bedřich Ščerban alespoň ke Švehlovi. Znovu Robert Švehla, Sekeráš. Dvojice nejlepších slovenských střelců od modré čáry. Sekeráš teď přesunul trošku víc dopředu. Kolník nezachytil a Kašťák vyhazuje. Tak teď jsme se bránili velmi dobře a myslím si, že Slováci také předváděli dost úsilí v
útočném pásmu při přesilovce. Nic z toho ale nebylo. Petr Hrbek už je zpátky na ledě. Druhá třetina skončila. Vyhráli jsme ji 1-0 dosti kuriozní brankou, která byla nakonec připsána Kučerovi, a celkově tedy vedeme v souboji o páté místo nad Slovenskem v tomhle prestižním souboji 5-1. Slovo mají branky, body, sekundy. Tak naše sportovní relace skončila, ale sport pochopitelně pokračuje na vašich obrazovkách. Sedíme tady pořád s Gustavem Bubníkem a sledujeme ten zápas, který se vyvíjí zatím pro nás velmi dobře, 5-1, i když ta druhá třetina Slováci začali chvilkama trošku zlobit. No, zlobili určitě, ale dneska máme mimořádný den, protože je tolik štěstí, aby jsme měli při těch brankách, nikdy to vypadá jako basketbalové branky. No, ale já jsem gol hlavou ještě neviděl. Určitě to štěstí jsme potřebovali taky trošku do těch jiných utkání, ale myslím si, že dneska mužstvo Slovenska nemá tlak, nejsou tam hráči, kteří by tvořili tu hru jako v těch minulých. No a naši mají klid, nejsou pod tlakem, ty obránci můžou rozehrávat puky, no a v tom útočném pásmu přece jenom něco vymysleli, udělali, šance měli, i když já si myslím, kdyby to bylo teďka 8-1, tak by nemohli nic říct. A nebo 8-3 zase to no, faktem je, ale je vidět, že ten Turek už tam patřil dávno, i když pustil tu branku proti těm Rakušanům, ale bylo potřeba, aby tam přišel brankář s opačným gardem, protože to vyvede tomu úplně z rytmu, protože střílí pořád na lapačku a on tam, teda na vyrážečku a on tam má lapačku. Takže mně se to utkání líbí a myslím si, že ho dotáhnou už naši do konce s vítězstvím a bude to poměrně dobrý, že porážíme poprvé v historii Slovenska. No já myslím, že můžeme zamířit přímo do haly už. Vycházejí s největší pravděpodobností ze šaten jeskyní haly z těchto krásných útrop hráči obou týmů. Ota Janecký tento snad ani jinak než s úsměvem neumí, i když po čtvrtfinálové prohře s Kanadou byl samozřejmě i on velmi smutný. Miroslav Michálek měl 5 ostrých zákroků ve druhé třetině a měl tedy lepší bilanci než Eduard Hartmann, který na kterého šlo 8 střel a 4 z nich Eda Hartmann pustil do své branky. Zatímco Roman Turek přesně potvrzuje slova Gustava Bubníka o tom, že je výborný golman. Na mezinárodní scéně už to několikrát potvrdil a ten jeho obrácený gard opravdu může být dost užitečnou zbraní pro náš výběr. Roberte, já jenom takovou vsuvku tady odsaď ze studia. Nevíš, jak se bude slavit? Richard Žemlička hraje stý zápas? Nevím, jak se bude slavit. Richard Žemlička hraje stý zápas, ale dozví se to teprve v momentě, kdy mu to řekneme. Stejně jako ta Janecký, tady na turnaji hrál stý zápas a také to nevěděl. Takže uvidíme a ještě nás od oslavy dělí 20 minut a myslím si, že i když bychom dnes vyhráli, oslava to bude velmi umírněná vzhledem k celkovému neúspěchu našeho hokeje na olympijském hokejovém turnaji. Začala třetí třetina, my věříme, že závěrečná boje o páté místo mezi Českou republikou a Slovenskem. Naši v červených dresech vedou 5-1, ale brání se teď při náporu Petra Šťastného a znovu připravený Roman Turek. 21. zásah. Zákulisí tohoto utkání je vlastně patrná i jiná věc. My se díváme na Petra Šťastného, který má výbornou bilanci 5+4, 9 bodů, jak sami vidíte. V kanadském bodování je druhý za svým sousedem teď na střídačce Žigmundem Pálsim, který dal 3 góly a na 7 nahrál, vede celé kanadské bodování olympiády. Petr Šťastný se po olympiádě pokusí dostat do některého z týmů, které NHL budou bojovat o Stanley Cup pohár. Slováci mají poskytnutou výhodu, bylo tam držení našeho hráče. Ano, díky, Jirko, byl to Richard Žemlička,
který půjde na trestnou lavici zadržení. Zatím mají slovenští hráči výhodu. Michálek už je venku z branky a šest hráčů v bílých dresech se pokouší výhodu využít. Postavení mimo hru a Petr Slabke si hledá červenou třináctku a už jí také ukazuje přestupek. Richard Žemečka sedí na trestné lavici. Tady je to držení hokejky, které je tady trestáno velmi přísně a je to tak správné. Takový je trend v rozhodování těchto nefér zákroků. Roman Turek zastavil, ale Haščák dojíždí, ale byl odstaven znovu skvěle pozičně hrajícím Antonínem Stavianou. A Roman Horák vyhazuje k brankáři na druhé straně k Michálkovi. Slováci dnes zatím nevyužili žádnou přesilovku. Kolník má hodně hokejku přetočenou do vrtule, tedy tak, aby měl výhodnou střelu forehandem a při tom backhandovém podání teď to bylo znát. Daňo vypálil dobře Kadlec. Bruslemi zastavil jeho pokus. Švehla. Haščák. Tentokrát na modré čáře dvojice Švehla Bača, už jenom Švehla. Dal takhle vítězný gol proti Kanadě od modré čáry v přesilovce. Jirguš Bača, Kolník, Švehla, střela. Daňu nevěděl, že má puk v blízkosti, ale dobře ho tam pohlídal také Drahomír Kadlec, takže Roman Turek může zkontrolovat čas do návratu Richarda Žemličky. Zbývá 640 sekund čisté hrací doby. Tam byl Jirguš Bača, atakoval Vébra, ten získává cenné mezinárodní zkušenosti a také si s Bačou nezadal. Všimněte si tam toho souboje vpravo nahoře. Tady je autor střely Robert Švehla. Ještě 3/4 minuta přesilové hry. Na buli Pavel Geffert proti Petru Šťastnému. Ten snad neprohrál dnes jedno jediné vhazování. Jeho obrovské zkušenosti s NHL jsou tady znát. Pálfyho dělovka skončila na betonech skvělého Turka. Mača neudržel pásmo. Bráníme s Hrbkem a Geffertem, v obraně vykoukal a opad. Jirguš Bačara, Pálfyho. Marcinko. Petr Šťastný. Pálfy. Marcinko. Bača, to bude asi střela, ano, samozřejmě. A opět skvělý rozklek Romana Turka. Tak teď zlikvidoval krátce po sobě dvě šance soupeře. Pavel Geffert vykoukal. No a co chybělo, aby Ríša Žemlička tečoval přihrávku, polopřihrávku, polostřelu. Jirky vykoukala. Daňo. Víš, Žemlička s Geffertem. A je to branka! Je to branka! Nevíš, co máš udělat. Vystřel, to si zopakoval Pavel Geffert. Měl obsazené najíždějící oba spoluhráče. Takže z kruhu překvapivě mezi nohama prostřelil Miroslava Michálka a zaznamenal tak svůj třetí gól. Mně nezbývá, než znovu opakovat, jaká že to tedy byla škoda, že tento dobrý střelec i nahrávač seděl za údajnou nervozitu větší část turnaje na střídačce a nemohl zasáhnout do hry. Takže ve třetí minutě a 30. sekundě třetí části hry se Pavel Geffert zapsal do tabulky střelců tohoto utkání a my vedeme již 6-1. Šatan. Vedaš Čerbán.
Pucher zachytil. Petrovický hledá spoluhráče, ale perfektní poziční obranný zákrok Antonína Staviani ho donutil vjet až ze střeleckého úhlu, nakonec ani nepřihrál. Bédaš Čerban nahazuje. Dojíždí René Pucher, to je hráč košických bývalých železářů, který má perfektní obranou fázi, proto naskočil za Branislava Jánoše do řady Roberta Petrovického. Konček, Slováci střídají. Dělovka Končeková na vyrážečku, na rameno. Petr Turek reflexivně zachránil a to je Drahomír Kadlec. Otajanecký neustále zdviženou hlavu hledá svoje spoluhráče. Tentokrát přišel kotouč v souboji s Oto Haščákem. Nepomohla Otovi ani rybička. Marián Smerčák. Naše tykadla jsou v hloubi obrany Slováků a tím dělá velké starosti, aby se vůbec dostali k založení proti akce. Konček dostal přihrávku od Kolníka na paty, nespracovali a opět naši vyrážejí v kombinované sestavě. Žemlička hledal Kučeru, ten odešel střídat mezi tím, takže na druhé straně Haščák. Jiří Vykoukal, ten hraje na olympijském turnaji ve velké formě. No a další zákrok Romana Turka, jenom pro zajímavost, přestože Slováci prohrávali po 40 minutách 1-5, tak na střely vedli 41-25. To hovoří za vše. Především díky Romanu Turkovi, který zlikvidoval 21 slovenských pokusů. Naproti tomu oba jeho protějškové zasahovali pouze 14krát. Jan Vopat. Bude to Pavel Geffert? Ano. Skákavá přihrávka našla jeho hokejku. Kotouč zpět na Vopatově hokejce. Tentokrát po druhé straně Richard Žemlička v souboji s Miroslavem Marcinkem, ten úspěšnější. Jeho přihrávka však na záda Pohorelce, který naskočil do hry na levém křídle šťastného řady za Jožo Daňa. Pavel Geffert ztratil kotouč, Petr Šťastný a v šanci Zikmund Pálsy, který nastřelil tyčku Turkovy branky s celou po ledě, takovou švihovou, pohotovou ranou. Teď jsme měli štěstí. Hrbek a Marcinko. Hrbek vybojoval v pozici ležícího střelce. Bedřiš Čerban se dostal do střelecké pozice po přihrávce Antonína Staviani. Ještě jednou tato kombinace. Petr Šťastný. Nepřesně na Pálfyho. Začíná 8. minuta, závěrečné, teď to již můžeme říct, zřejmě třetiny a vedeme 6-1. A další zákrok lapačkou Romana Turka, i když protistřelec z dálky. Vyrostla nám další jistota v naší brance a ví to i Lubomír Kolník, který Turka zná. Ještě způsobení ze federální hokejové ligy. Branislav Jánoš, Medřík, Smutek na slovenské střídačce, na naší naprostá pohoda a klid, ale neřekl bych, že by se nějak měnila atmosféra na hráčské lavici českého týmu v průběhu utkání. Je tam pořád stejně. Co teď Konček? Skočila mu přihrávka od Kolníka. Haščák, Sekeráš, další zákrok Romana Turka, tentokrát ramenem a jenom lehce vyhazuje Roman Horák až k Varholíkovi, tak teď opravdu Julius Šupler pořádně zamotal sestavou.
Weber. Tady je Jirka Weber. Když už jsem vzpomínal na to, jak měl problémy s bratry Turanovými v souboji Kladno Poprad, tak musím také říci, že se jednou dosti ostře popral na Kladně s Jaroslavem Nedvědem, bratrem Petra Nedvěda, jenž bude zítra hrát za Kanadu v finále olympijského turnaje. Takže Weber tady prověřuje, nebo v minulosti prověřil hodně bitkařů, kteří mají něco společného s olympiádou v Lillehammeru a Gaviku. Začala 9. minuta, Kadlec si dovolil riskantní větí a hledal Jirku Doležala na útočné modré čáře. Švehla. Šatán není vůbec vidět. Od té chvíle, co dal gól v polovině 3. minuty a Slovensko vedlo 1-0, vypadalo to pro nás velmi černě, tak Šatan nepředvedl mnoho dalšího. Teď Jiří Doležal vypálil na Michálka. Ten byl na místě. Škoda, že nemáme 70 tisíc marek v naší lize, které zaplatil fotbalový brankář Kepke a získal tak Jirku Doležala do druholigového EHC Norimberg. To je vynikající bruslař a dělník ledu, který vlastně nenápadným způsobem dost pomáhá tvořit hru první řady naší. Teď ale pozor na Pálfiho. Jeho střela a Turek záhadně vyrážel. Jako bych slyšel přeskot masky, ale spíš to bylo znovu rameno Romana Turka. Bača. Ríša Žemlička. Opad. Vykoukal. Naši hrají s velkým přehledem. Daří se přihrávky do středního pásma a rychlý přechod. To ale svědčí o ne zcela přesné hře našeho soupeře v dnešní partii. Je pravda, že to nadšení Slováků velí spíše do útoku a je Slovensku spíše do útočné fáze vhodné. Teď další šance, Roman Horák ve velké šanci, ještě tam chtěl dorážet Sršeň a Michálek se konečně vzpamatoval a puk přikryl. To byla další obrovská šance, kdy najížděli tři naši hráči na jediného slovenského obránce. Podívejte se, Roman Horák, proti němu jenom Marcinko, znovu tam chyběl Bača, vidíte toho hráče spurtujícího vousy napřed a za nimi přilba, to je Jirguš Bača. Chyběl tam teď hodně v obraně, málem jsme už vedli 7-1. Ščerbán, Sršeň, viděl Kašťáka na levém křídle, ale ten tam neměl mnoho volného prostoru, Kašťák ale získal puk zpátky, Konček mu ho doslova daroval nepřesnou kličkou. Horák, Sršeň, na Ščerbana. Kolník. Startuje mu Konček a hlavně Haščák, ale to bude postavení mimo hru a navíc faul našeho hráče Tomáše Sršně. Petr Slabke za podražení posílá útočníka švédského klubu Regle na 2 minuty na trestnou lavici. Tady je Tomáš Sršeň vzadu, tam ano, teď vpravo byl vidět zákrok Tomáše Sršně na Lubomíra Sekeráše. Přesilovka Slováků, znovu kombinovaná obraná dvojice střelců, Sekeráš Varholík. Sekeráš Švehla samozřejmě, teď je Robert Švehla v nájezdu do naší obrané třetiny. A v útoku Haščáku útok, ten zůstal jako jediný pohromadě a je to tak asi správně. Haščák vybojoval zpátky, Kolník,
Sekeráš, znovu Kolník, Haščák najíždí před naší branku, Kolník. Sekeráš s Kolníkem vyměňují, Kolník vypálil. Roman Turek vůbec nemohl zakročit, protože tam před ním si velmi důrazně počínal Oto Haščák. Kolník. Švehla. Jirka vykoukal. Žemlička vykoukal. Vopat. Geffert, Žemlička. Dostal nepěkný úder pod chrániče a Petr Sapke, i když byl na druhém konci hřiště, to viděl. Za nebezpečnou hru vysokou holí bude potrestán hráč soupeře a síly na ledě se vyrovnají. Marián Smerčiak, ne, René Pucher. René Pucher už sedí na trestné lavici, podívejme se. No, hokejka do krku, tak. Jednoznačný faul. Za 34 sekundy by se měl vrátit na led Tomáš Kršeň a začne naše přesilová hra. Petr Hrbek na vhazování, ten v posledních dvou utkáních zahrál velmi dobře. Vybojoval kotouč, našel Pavla Geffrta, ten se snažil mu vrátit, proti byla Švehlova hůl. Vykoukal nepřesně Šatan na Petrovického, Petr Hrbek. Jiří vykoukal, spolupráce spoluhráčů ze Sparty Praha z letošního podzimu. Krásný pas Vopata na Horáka, ten akci trošinku zdržel, protože hrajeme v početní převaze, není kam spěchat. Horák na Vopata, Kašťák. Ještě jedna minuta přesilové hry při vyloučení Puchera. Sršeň dělá prostor před brankou. Vopat ve střelecké pozici a tyčka, tyčka po jeho dělovce od modré, tak málem mohl Jan Vopat zaznamenat svoji premiérovou branku na olympijských hrách a před brankou je úplně volný Kamil Kašťák. Přihrávka Horáka šla vzduchem. Vopat se uvolnil, tečovaná střela Tomášem Sršněm minula slovenskou svatyni. Ve středním pásmu Kamil Kašťák. Tomáš Sršeň žabičkou přes Petra Šťastného se neprosadil. Pál si vyhazuje. Přesilová hra pomalu končí. Za brankou čeká Jiří Weber na najíždějící spoluhráče. Ota Janecký. Slováci v plném počtu. U kotouče Pálfy. Petr Šťastný krásnou stahovačkou se zbavil Jirky Doležela. Našel Pohorelce, ale ten v souboji s Jirkou Kučerou pohořel. Ota Janecký hledal Kučeru, nakonec ke kotouči Kučera dospěl, Weber, Kadlec. Teď je rozhozená obrana Slováků. Nakonec Jirguš Bača. A potlesk na otevřené scéně pro naše reprezentanty, kteří předvádějí ukázky přemýšlivého technického kombinačního hokeje a světe divce zakončeného dnes i brankami. Weber. Nahazuje, odchází střídat, takže pro Otoha Ščáka je
toto nahození levnou kořistí. Lubo Sekeráš. Dobře Žemlička. Zápětí hrbek. I opad. Tak Slováci nemají na naše hráče žádnou zbraň, žádnou protihru. Za celé tři třetiny nenašli způsob, kterým by naše hokejisty přehráli. Ti naopak hrajou velmi v pohodě. Řekl bych tak pro radost na závěr olympijského turnaje. Pavel Geffert na Vopata. Tento opět zkusil tvrdě, to je velmi dobře střílející obránce. V Litvínově patří k těm nejlepším nebo vůbec nejlepší a navíc k těm nejlepším patří celé extralize. Konček na Šatana, ten se přes vykoukal a neprosadil. Stavjaňa vykoukal. Přihrávka na Puchera neprošla. Skutečně skvělý Antonín Stavjaňa dnes neudělal jedinou chybičku v pozičním bránění. Slováci se dopustili přestupku proti pravidel. Je to offside a toto je Tomáš Tršeň. Samozřejmě utkání sleduje řada sportovců z výprav obou zemí. Před chvilkou jsme viděli slovenskou běžkyni Alžbětu Havrančíkovou, je tu i Kateřina Neumannová. A toto je Robert Čvehla. Stavjaňa. Smerčak Šatanovi. Švehla. Pokus Puchera byl spíše platonický a jeho rozehrávka vysloveně špatná. Smerčak, naši dokonce ve třech, se noří do soupeřovy třetiny a ten odevzdává kotouče. Šatan na levém křídle. Utkání už se dohrává celkem v pohodě. Tomáš Tršeň. Jirku Žbača, velmi nepřesně na Petra Šťastného. Pro Petra Šťastného je to takový trošku smutný zápas, protože celá tato olympijská anabáze byla takovou jeho myšlenkou, takovým jeho dítětem. Ještě jedna zajímavost, slovenský celek vlastně s Petrem Šťastným nikdy v normálním hracím čase neprohrál. Slováci vyhráli v Sheffieldu předolympijský turnaj, který se hrál tady v Lillehammeru, vyhráli také. Vyhráli i skupinu a celkem Ruska prohráli vlastně až v prodloužení, takže v normální hrací době jsou zde zatím až do tohoto zápasu jediným neporaženým celkem. No a na Slovensku je celé utkání sledováno s obrovským zájmem. Naši kolegové ze slovenské televize nám ukazovali, že jim lidé píší básničky, rýmovačky, posílají jim faxem obrázky. Zkrátka na Slovensku před dnešním zápasem a vůbec v průběhu celého olympijského turnaje panovala atmosféra jako u nás v roce 69, když jsme hráli s celkem ještě tehdejšího Sovětského svazu. O to větší bude na východní straně našich hranic po dnešním zápase smutek. Teď to již můžeme říct s určitostí, protože do konce utkání chybějí přesně 2 minuty a 18 sekund a my nad Slováky vedeme 6-1. No a pokud Petr Šťastný při dělení hokejové federace hovořil o tom, že je nespravedlivé, a to asi opravdu nespravedlivé je, že Slováci spadli až do C skupiny, mužstvo mají minimálně na Bčko, ale spíše tak by mohli být černým koněm A skupiny mistrovství světa. A chtěl si to rozdat s českým týmem vlastně v sérii jakýchsi tří zápasů o to, který tým je lepší a zůstane v A skupině, o tedy zachování. Pozor, ale až po akci Žemličky a je to 7-1. Přihrával mu Jirka Vykoukal poza branky. Viděli jsme i naše běžce, kteří jsou tady, Pavla Bence, někde tam byl i
Luboš Buchta, který zítra poběží 50, tak tohle je pro něj dobré povzbuzení. Ríša Žemlička zavřel oči a Miroslav Michálek naopak tentokrát, i kdyby dával sebevětší pozor, na tu střelu stačit nemohl. Přemístěval se, nečekal to, byl úplně rozhozený ve svém brankovišti. 2 minuty a 4 sekundy před koncem, třetí brankou Richarda Žemličky na tomto turnaji. Zvyšujeme náš náskok na 7-1. No, dokončím to, co říkal Petr Šťastný. Pokud tedy chtěl hrát jakousi kvalifikaci o udržení v A skupině mezi Českou a Slovenskou republikou, tak dnes dostal dost pádnou odpověď. Sázce je samozřejmě v uvozovkách jenom 5. místo na olympijském hokejovém turnaji, to je trošku něco jiného, ale zase na druhou stranu, alespoň v té historické statistice nemáme na téhle olympiádě nejhorší umístění vůbec v dějinách naší účasti. Tím zůstane 6. místo v Calgary v roce 1988. Dnes tedy uhrajeme 5. místo, tak jako v Lake Placid v roce 1980, tak jako v Cortině 1956, tak jako ve Svatém Mořici 1928, kde jsme byli 5. až 7. Ale to už je úplně hokejová prehistorie. Dnešním utkáním se začaly nové dějiny vzájemných stavů českého a slovenského hokeje. A začaly se pro nás dobře, začala poslední minuta utkání Česká republika, Slovenská republika, hráči v červených dresech, tedy naši vedou 7-1 a zápas se dohrává v naprostém poklidu. Slováci si chtějí alespoň pohrát na závěr s Kotoučem, zkontrolovat ty poslední sekundy. Šatan to ještě zkusil, ale Jirka Doležal sám nahodil za Romana Turka to, k čemu se Slováci dlouho nemohli odhodlat. Vrací se k puku a vyhazuje na Kučeru. Ten nemůže hrát, bylo by to postavení mimo hru na červené čáře. Poslední sekundy a v této chvíli je to pravda, porážíme Slovensko v prvním vzájemném historickém utkání, které bylo ozdobou olympiády, dá se to tak říct, alespoň v první třetině a v části druhé. Dál už to byla jasná záležitost. 7-1, vynikající výkon podal Roman Turek v naší brance a potvrdil znovu, že Petr Bříza má důstojného náhradníka a náš reprezentační celek v tomhle obráceném gardu chytajícím golmanovi dobrý triumf pro světové týmy. Samozřejmě smutek je na tvářích hráčů v bílých dresech. Poprvé vůbec v historii si takhle podávají ruce a není náhodou, že v záběru je právě slovenský kapitán Petr Šťastný. Pro něj to musí být dnes hořká pilulka, ale čest poraženým. Slováci odehráli výborný turnaj a přiznejme si, že jejich zápasy v základní skupině vypadaly mnohem lépe než ty naše. Slovensko hrálo velmi pěkný, líbivý hokej, útočný, ale dnes trošku právě skončilo na kráse. No a samozřejmě už se začíná zápas rozebírat. Drahomír Kadlec, Oto Haščák, ti se dobře znají ze společného působení v národním týmu. Než si ještě můžeme chvilku pobesedovat s naším hostem v olympijském studiu, podívejme se na sumář celého zápasu. Miroslav Šatan, polovina 3. minuty zápasu a vypadalo to s námi bledě. Nejlepší střelec olympijského turnaje, dal svůj 9. gól. No ale potom už jsme cíleli jenom my, respektive přesněji řečeno hráči českého národního týmu. Jirka Kučera vrátil jednu z mnoha přihrávek Otovi Janeckému, náš kapitán krásným blafákem, krásnou kličkou načal Edu Hartmana v brance Slovenska. Totéž přišlo tak ještě jednou Jiří Kučera a český rozum podání kapitána Oty Janeckého.
Prakticky totéž následovalo při dalších brankách v první třetině. Tomáš Tršenci najel na přihrávku Romana Horáka a dal gól na 2-1. To bylo na začátku 12. minuty a tím jsme se úplně otřepali. V pohodě jsme potom pronikali do otevřené slovenské obrany. Richard Žemlička, znovu klička do forehandu a znovu překonaný Eda Hartmann. 3-1 a ještě jednou z pohledu brankové kamery. V 19. minutě si už zničení Slováci dali vlastní gol sami, i když Miroslav Marcinko po střele Horáka měl jistě dobré úmysly. Takhle to nešťastně dopadlo ve slovenském brankovišti pro našeho soupeře a první třetinu jsme vyhráli 4-1. Tím byl prakticky zápas rozhodnut. Ve druhé třetině padla další kuriozní branka, kdy se Smerčiak i Michálek doslova basketbalově přeprávali o to, kdo si nakonec porazí do sítě sám. Gól byl připsán Kučerovi, který tam hokejkou ještě kontroloval cestu puku do sítě. Tak, tam bylo to slovenské nedorozumění. No a ve třetí třetině jsme výsledek ještě přikrášlili. Nejprve to byl Pavel Geffert. Rychlá pohotová střela mezi betony vystřídajícího brankáře Miroslava Michálka. 6-1. A poslední gól, znovu spartianský útok, dokonce vlastně dá se říct celá pětka. Spolu s Lopatem obránce Vykoukal si zajel na výlet za slovenskou branku a Richard Žemlička po jeho přihrávce velmi chytré uzavřel účet, dá se to tak říci, prvního vzájemného soupeření českého a slovenského hokeje po rozdělení federace. Takže po skvělém výkonu brankáře Romana Turka vítězíme nad Slovenskem 7-1. Já předávám slovo olympijskému studiu Mírovi Bosákovi a Gustavu Bubníkovi. Volvo vám představuje zimní olympiádu. Co k tomu zápasu říct, to hodnocení asi nebude moc těžké. Mě bude zajímat spíš tak trošku jiná věc. Mně přišlo, že Slováci jsou hodně unavení. Petr Šťastný vlastně nebyl na ledě vidět. No, pro ně už to bylo v tom věku asi moc, tenhle ten turnaj. Já si myslím, že právě ty fyzické síly jim úplně odešly, protože spoléhali na to, že budou hrát svoji hru, ale dneska vůbec svoji hru nehráli, tak jak hráli ty dlouhé přihrávky, překvapivý breaky a všechno ostatní, že dneska tam byli tři hráči a to byl Haščák, Kolník a nevím, toho třetího bych těžko hledal, že... Občas Šatana, no, ale na konci, určitě no. Jako naše mužstvo hrálo dneska dobře, nemělo toho soupeře, který by je donutil pod tlak, že k chybám, že brankář dneska si vysloveně podchytal svoje, obránci nedělali žádné chyby, hráli si svoji hru, no a v tom útoku mě jenom mrzí například, že Janecký začal dobře, dal branku, ale pak už zase nebyl vidět, že? A dneska Žemlička, Hrbek a Geffert opravdu hráli dobrou hru, věděli o sobě, nahráli si i Vykoukal, že? Takže já si myslím, že škoda, že to dnešní utkání nás chytilo vlastně až v posledním utkání, že kdyby tohleto se stalo už někdy druhý, třetí utkání, že by to mužstvo se tak nějak uklidnilo, skonzolidovalo, udělalo, takže možná že bychom se hráli týdní utkání, ale já jako bych řekl, že gratuluju našim chlapcům, že dovedli vyhrát tak výrazně 7-1, porazit poprvé Slovensko, to je vynikající úspěch. No a ty připomínky Petra Šťastného, on asi to staví příliš vysoko, protože na Slovensku opravdu asi ten hokej není na takový výši. No.